Já když jsem tě viděl nedávno v šatně v létě na Sigi Team, tak jsem si taky všimnul, že máš poměrně zajímavý, unikátní, netradiční tetování. Nevím, jestli jsi o tom někde mluvil nebo ne. Možná tady propálím něco, o čem ani nechceš mluvit, ale musím se zeptat, že mě to zajímá, tehdy jsem zapomněl. Co to vlastně je a jak to vzniklo? Tak je to od Musy, od Lukáše Musila, že jo, dneska výtvarníka, tetéra, bejvalýho ligového golmana, hokejového Slávie, vlastně profesionálního sportovce, který se vydal vlastně, on říká, že odjak živa tíhnu k umění, dneska kreslí velký plátna, dělá velký výstavy, zajímavý strašně typ a mně se ty jeho věci vlastně líbily. Ono to tetování vlastně není nic konkrétního, jsou to čáry vlastně přes půl těla podobný těm jeho obrazům a tomu jeho rukopisu. Já když jsem to viděl, tak se mi to líbilo, strašně dlouho jsem se na něj dostával, on je umělec ze vším všudy, takže snad někdy až po 3/4 roce mi najednou odepsal SMS-ku, že má čas zítra na 10 minut v Praze, že bychom si dali kafe, tak jsme se potkali, musím říct, že naladění jsme byli velice podobně, že to bylo velice příjemné, dneska jsou z nás kamarádi a vlastně od té doby mě párkrát tetoval a... Kolik to zabralo času, protože je to opravdu po celém těle prakticky, po půlce těla. Je to veliký, vždycky jsme to dělali, já nevím, na půl dne a asi 3x, 4x jsme se tomu věnovali. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.